Jo, pod zámkem, jo. Pod zámkem. No, ještě dále. Mně stačí, když jdu po té silnici směru na most. Člověk, když kouká do toho kopce, to prostě... Asi bylo 90, že teď se to šlo. Michal, my se známe asi všichni z Facebooku, co jsme si psali. Já děkuju, že jste dorazili v takhle hodně počtu, já jsem nečekal teda, že když ve čtvrtek oznámím, že se jdu podívat, takže nás nebude tolik. Já chci poděkovat panu Randilovičovi, který je správce a který teda přijel z práce, aby nám to tady otevřel. A přidám slovo jemu, že to je osoba povolaná pro dnešek. Takže vítám vás v Jindřichovicích. Těším, že jste se sešli. Ale jedině ten Jindřichovice byl vícenacionální a největší. Tady rakouská armáda prvně zajala Rusy z východní fronty, který tábory postavili. A když tábor byl postavený, tak tady byli jako privážili i srbští a italský zajace, ale jedině tady Srbů bylo nejvíc a jedině mezi Srbami byli civilisté. Nejstarší civil, který tady zemřel, byl pravoslavný kněz, bylo mu 92 let a nejmladší byl jeho vnuk, bylo mu 8 let. Takže tábor v Jindřichovicích nebyl jako ten, jak známe, jako z druhé světové války, nebyly tady plynové komory a tak, ale lidé stejně umírali. Umírali z vyčerpanosti, z nemocí a v zimě mrzli. Jako. Prostě tady byli ty místní, kteří tady byli tentokrát, říkali, jako, že nepamatují, že byly takové, že někdy byly takové zimy, jako, jo, takové sibirské zimy. Takže zajatci pracovali v kamenolomu, tady asi víte, kde tady je, regulovali potoky, stavěli železnice, cesty a taky stavěli tu chemičku Sokolově, jestli víte, jako jo, ona byla postavena zajatcimi z toho koncentračního táboru Jindřichovice. Každý den jako logorem prošlo kolem 40 tisíc lidí. A každý den je umíralo kolem 40, jo, nestačili dělati ty rakve, takže měli jaký rakvičky, kde nosili jako každý den jednu hodinu, jako byl takový průvod z kostela, tam stal drevěný kostel, už jako neexistuje.
z kostela do chřbitova, kolem těch 40 lidí bylo těch rakvích a tam z těch rakvích vysypali do společného hrobu a ty rakvy byly používány zítra na pohrbívání dalších zajaců. A často se stávalo, že ty, kteří dneska nesli svoje kamarády těch rakví, zítra byli sami těch rakvičkách. Takže zemřelo je tady kolem 8 tisíc, jo, a když skončila první světová válka, tak vzniklo Československo, ve stejný den vznikla i Jugoslávské království rozpadem Rakousko-Uherska. A mezi srbským králem Alexandrem a československým prezidentem Masarykem bylo velké přátelství, takže Masaryk daroval ten kus zemi jako srbskému nebo jugoslávskému králi. Takže vy se tady jako oficiálně nacházíte na území Srbské republiky. Tady ty kipary si, my jim říkáme kipary si, my jim říkáte, že tu je král Alexander jako rozkázal, aby byli přinešeni z Kosova, posazeni tady. Jako, jo, a je zázrak, že tady v Krušný horách jako ještě z roku 26 jako jsou. No ale nejenom tady, ale všude ve světě na srbských hrobech jako jsou ty. V roce 1926 Karlovy Vary navštívila jugoslávská královna Marie, manželka krála Alexandra a pojednání s československou vládou se rozhodlo prostě, že jako ten, to jsem už řekl, jako, že ten pozemek dostane jako jugoslávský stát a rozhodlo se, že začne se zkoumat děl v tom lese na hřbitově, který byl vedle tábora. Takže bylo eskumováno 7100 Srbů a 189 Rusů. Ještě tam zostali Italové, kolem 1300 a 60 Rusů, kteří byli pohrbeni společně s Italami. Ty zůstali na tom lese, v hřbitově v lese a krajský úřad, Karlovarský kraj, jako jo, to bude jako v tomto roce a příštím roce obnovovat. Jo, protože v příštím roce máme výročí 100 let od první světové války. Takže jak jste si tam přečetli, je to napsáno dvojazyčně v srbštině a v češtině, že tady počíval 7100 Srbů a 189 Rusů. Ono je napsáno Jugoslavcu, mně se to moc nelíbí, chceme to měnit. Nic proti ty Jugoslávy, já ji mám rád, vyrůstal jsem tam, ale nemá to nic společného s dějinami, protože tentokrát existovalo Srbsko, v rámci Srbska, toho Srbska tentokrát byla jenom Makedonie a více jak půl Jugoslávie bylo pod Rakousko-Uherskem, tedy Slovinsko, Chorvatsko, Bosna, Hercegovina, dnešní Vojvodina a ty státy byly pod Rakousko-Uherskem a válčili proti Srbsku, takže nemá to nic společného s dějinami. Jinak znáte ten zámek, který patří Losticu, jedině pro zajímavost řeknu takové, jako, že kdy zabili Ferdinanda, prestolonásledníka Ferdinanda v Sarajevu, Gavrila Prince, to víte, tím pádem začala první světová válka. Ferdinandova dcera, jediná dcera, Zofie, přišla sem do Indrichovic a vdala se za jednoho z Nosticu a byla tady celou dobu první světové války, jak byl ten tábor a potom tady žila normálně. Tak zlí jazyci říkají, že chtěla vidět, jak umírá národ, který zabil otce a já spíšice věřím tomu, jako jo, že jako normálně se tady vdala a žila, že to nemá nic společného s tím. Ale faktem je, že Nosticové tady vlastnili les a neposkytli je zajacům. Jako, a oni umírali, jako, v zimě umírali, jako často dokázalo k amputaci ruku, nohu a hodně umíralo, protože neměli se čím ohrat. Jo, ale oni jim neposkytli ohrev. Možná by jim poskytli pro peníze, ale jinak ne. Tak to je krátce všechno, co jsem chtěl říct. No, jinak v roce 31, od roku 1926 do roku 28-29 byla ta eskumace těl. Pro každého zajace se ví, jako je jméno, příjmení, odkud pochází, co byl v civilu, kdy se narodil, kdy zemřel. Jo, a ty rakvičky jsou očíslovány a podle těch čísel víme, jako jo, jak se ten člověk jmenoval. No. Prostě ten seznam je ve vojenském archivu v Praze. Já se teďka snažím, aby nám dali kopie, protože hodně lidé mi volejí jako ze Srbska různě, že tady mají dědečka, pradědečka, že se chce jim podívat. Takže když potřebují vědět, jako
tak musím jít to do archivu do Prahy, jako tak bych ho rád měl u sebe. Jo, jinak, takže jo, už jsem řekl, jako, že zkoumace byla skončena v roce 28-29, tak se tady pracovalo na tom vzhledu mauzole a tady původně měla to být vodárna. Stavili to zajáci během první světové války, ale nikdy nepoužili jako vodárnu, takže československá vláda rozhodla, že to dají srbskému státu, tak trošku to upravili. A v roce 31 to bylo, tady to bylo slavnostně vysvěceno. Byli tady přítomní jugoslávský král Alexander, československý prezident Masaryk, generál Sírový, poslanci československého parlamentu, jugoslávského parlamentu, byla tady a česká armáda jugoslávská, dokonce i námořnictví jugoslávské, delegáti z Itálie, ruští emigranti v Praze. Tady se to slavnostně vysvětilo. Vysvěcovali to 4 pravoslavní biskupy, ze kterých dva jsou dneska svatorečeni pravoslavnou církví. Jeden z nich je, možno všichni to určitě víte, vladyka český, biskup český Gorazd, který ukrýval ty parašutisty, kteří spáchali vraždu nad Heidrichem v pravoslavním kostele v Praze. A potom ho Němci zastřelili, jo? Takže on tady to světil společně se srbským biskupem Damaskinem, kterého během druhé světové války zavraždili chorvatský ústašovci konclagru Jasenovac. Třetí byl ruský vladyka Sergej, taky emigrant, a čtvrtý byl podkarpatsko-ruský biskup Damaskin, jako tentokrát podkarpatská Rus patřil Československu. Takže to bylo slavnostně vysvěceno v roce 31, přinesli vodu ze 7 srbských řek a tu vodu, jako to ten mauzolem byl vysvěcený, ty rakvičky už tady stály. Jo, a od té doby jako ten mauzolem, to bylo v roce 31 a v roce 34 jugoslavského krále Alexandra zavraždili Marseju, chorvatští fašisti. Takže to je všechno jako. Co jsem chtěl říct, jinak když zajdete dovnitř, uvidíte maketu zajateckého tábora, tam je taková maketa, jo, který byl v tom lese. Na okně je taková urna jako ve tvar kostela, to jsou spopelnění zůstatky Čechů a Slováků, kteří padli, bojovali za svobodu v Srbsku, utíkali z rakouské armády k Srbům. A buď Rakušáci zastřelili nebo pozdě padli v boji, takže potom spopelnili a sokoly království Jugoslávie přinesli sem. Jo, jinak možno o tom nevíte, ale v západním Srbsku, v nedalekom městě Loznica, tam je taky mauzoleum a tam jsou taky umístěni zůstatky Čechů a Slováků, kteří utíkali z rakouské armádě a ten mauzoleum patří zase československému státu. Teďka češkému. Já jsem se tam ještě nepodíval, mluvil jsem s českým atašem, vojenským atašem v Bělehradě a od něho jsem dostal tu informaci, předtím jsem to nevěděl a chtěl jsem se tam někdy podívat. A taky ve městě Kragujevac, a teďka mluvím jenom o první světové válce, ve městě Kragujevac tam je taky hřbitov českých vojáků, jich teďka neřeknu vám přesně, ale přes 80, kteří byli v rakouské armádě. A když srbská armáda se stáhla, jako jo, Rakouska postupovala, tak oni to obsadili to místo a zabíjeli ženy a děti. Jo. A čeští vojáci odmítli střílet do žen a děti, tak je Rakušáci ozbrojili.